Ferbel! Smorgas! Au, au, au! Na mušle! Ferbel! Ole, na mově! Napravo! Obrot! Tekno, tekno, tekno! Tekno, tekno, tekno! Jazda, jazda, jazda! Jazda, jazda, jazda! Tekno, tekno, tekno! Tekno, tekno, tekno! Morda! Au, au, au! Raz, dva, tři, čtyři! Dva, tři i čtyři. Na tři čistý salto. Raz, dva, tři. Smrta! Au, au, au!